Je to pravda, 3 body. Pokud si dobře pamatuju, tak to bylo 16-3. Dendidy dostali stomp, proti tomu Ledmon Dogs hráli parádní vyrovnaný zápas proti týmu Hellraisers, dali jim neskutečný 14 bodů. Ledmon Dogs tedy jasným favoritem, alespoň pro mě v tomto zápase, a uvidíme, jak dopadne hned první kolo, které nám pravděpodobně napoví. Velmi mnoho o tom, jak se další zápas bude vyvíjet, protože bychom asi neradě viděli nějaký další stomp. Přece jenom to byla docela nuda, že jo, co si budeme povídat. Stompy tady nechceme, chceme vidět vyrovnané hry. Krásné, plné nadšení, plné optimismu, plné fragu, Dendidy. V 5 lidech hned volkují béčkový barák, tady ale padá smoke. Farmář si to tady asi pohlídá. No, vidíme, jestli se Dendidy rozhodnou rotovat dolů do underpassu, nebo jestli si prostě počkají za tím smukem, než vyprší, nebo jestli ho s flashem proběhnou. Flash ale nemají k dispozici. 5 vest nakoupených u týmu Dendidy. Ale toto kolo je opravdu neskutečně důležité, hlavně pro hráče Dendidy, protože už jak po psychické stránce, tak celkově jen dejme o nástup do tohoto zápasu, kde by určitě chtěli být v trošku v lepší pozici, dostat se prostě komfortně do hry. Opravdu tady můžou prohrát prostě prvních pár kol a opět se dostat do stejné situace jako v předešlé hře. Momentálně tedy výběh na béčkový plen, tady se Farmer dostal do jednoho fragu, na zpátek za něj Benji dává frag na právě tohoto hráče 4-4. Hráči týmu Dendidy se dostali na plen, můžou pokládat, tak se také stalo. A momentálně tedy Dendidy brání svůj plant. A uvidíme retake od týmu Ledmon Dogs, zatím jim to ale moc nefunguje. Benji jim tady může nadělat hodně problémů, nakonec Benji umírá, zvládl ale sebou stáhnout hned dva hráče. Bomba uštíká nějakou tu chvilku, Xalos tady má taky hodně málo berděl, ale má 3 životy, tohle bude souboj o to, kdo bude rychlejší. A rychlejší byl Xalos. Zende je posledním, který musí bránit bombu. Uvidíme, čas je ale zatím na jeho straně. Zende zvládl zabít hned oba dva hráče. Uvidíme, jestli Xalose omylem. Mě by ještě hodně zajímal replay. Já jsem totiž vůbec neviděl ten kill na Xalose. Jestli to bylo omylem, nebo jestli ho zvládl dobře trefit. Na to, že ho zvládl trefit, Xalose neměl mnoho životů právě díky tomu fightu, který se tam odehrával v tom kině. Myslím si, že tady možná byl nějaký ten prefire přeze nebo podobně, ale myslím si, že ho zahlídl přesně tak. Je to tak, je to tak. Já jsem byl jenom nepozorný. K. Zende vyhrává pro Dendidy důležité první kolo. Určitě. Tady je hlavně hrozně důležité, že ty první 3 kola se opravdu dají potom jednoduše získat a za útok to určitě není vůbec špatná zpráva. Teď je o to, aby samozřejmě Ledmon Dogs nezvládli urvat to kolo i s nějakým tím malým forcem, a tak se zatím děje, protože tady vidíme open. Cypelem vrací na Xalose. Damas tady má málo životů, ale pořád hráči Dendidy relativně v pohodlné situaci na to, aby položili bombu. Damas asi mít 7 životy, si musí dávat pozor, kam se pohne, na to bude čekat. Zende ho kryje právě z paláce a poslední kolega Berg je přímo v pekle a hledá zase nějaký ten frag, který by mohl dát. Damas nebo Dami, jak jsme se dohodli. Dami neví, co může dělat. Zendal dává rychle 2 fragy na zpátek a Berk už si dokázal pokrýt ten plant. Dendidy se dostávají dobře do hry. To je přesně to, co potřebují po posledním zápase. A hlavně za teroristy, tam je to hrozně důležité vyhrát co nejvíc kol. A to první, ten pistol round, ten se na tom skóre finálním rozhodně podepíše. Dendidy tedy začali docela dobře na PGL Minor Championshipu. Ano, Ledmon Dogs musí jít do třetího kola v nuzném nákupu 2 P250, jinak jsou tam 3 USPčka, to je velmi, velmi, velmi málo. A taky to vypadá na stack Bčka, Xalos ale spatří všech 5 hráčů na midu a dává Ledmon Dogs jasný kol. Tohle je push mid, Xalos mezi tím umírá na 2 Hčka. Zatím solidní práce Dendidy a nenechají se nikde popikovat a vypadá to, že si na tom midu počkají, jestli Ledmon Dogs se nevyběhnou. A to je velmi, velmi rozumné rozhodnutí. V Ledmon Dogs totiž můžou v eku být schopní úplně všeho. Dendidy navíc neví, co se rozhodli udělat. Tak, ačko by mohli jednoduše dobít, ale vidíme tady rotaci jak od Ledmon Dogs, tak od Dendidy právě na tomto plen, takže hráči se pouze přesuní na jiné pozice a budou opět spolu za chvilinku v souboji. Teď půjde o to, jestli se hráčům Ledmon Dogs podaří někoho vystřílet. Budou mít samozřejmě hodně složitou situaci se svými pistolkami, to není jednoduché. Dva hráči se stahují na béčkový plen, protože si nejsou jistí tím, kam Dendidy útočí, ale teď už to vědí. Benji tady zabíjí farmáře a jednoduše tedy takeuje ten áčkový plen. Saib dostane ze zdru. Saib dostal tady od USPčka, kde Maketing se dostal do dobré pozice, ale Zendy, Benji a Berk vrací ty fragy na zpátek. Dendidy 3-0 za útok a ideální pozice do toho vrhnout se pořádně do hry. Teď už budou ale čelit nákupu ze strany Ledmon Dogs. No a Ledmon Dogs jsme viděli na Dustu, jako jaksi v mixu. Docela dobře vedli proti Hellraisers.
přece jenom Dusty, ale hodně mix, mapa, tam se dá vymyslet hledat, co stačí umět dobře otevřít na plant. Tady to je trochu jiná situace, navíc za CT stranu, která je hodně týmově orientovaná, je potřeba rychle rotovat, dobře umět counterflashovat a hrát proti různým strategiím, proti smoukovačkám Ačka nebo proti Rushi B. Uvidíme tedy, jak jsou Lemondox tohoto schopní, přece jenom, ale rozhodně museli něco natrénovat a hlavně Mirage, ta se trénuje fakt hodně. Je to jedna z těch nejhranějších map prakticky, tady se hraje často Inferno, Mirage, Cash, bych řekl. No a není tak úplně důležité, jaké jsou mapy nejhranější, protože tím pikem může projít úplně všechno. Týmy hodně takticky pikujou, takže to, jak moc se jaká mapa hraje, s tím týmy vůbec nemůžou v přípravě počítat. Musí mít samozřejmě natrénované všechno, co chtějí hrát nebo co nebudou banovat. Teď tři hráči, ne, Dendidi na midu, Lemondox zatím v pěti docela dobře do zestavení, mají tam ale nějaké hity. Dendidi jsou ve čtyřech, to jim úplně nesvědčí zatím. No a máme tady tedy záběr na Kobru, který se snaží krýt ten Bčkový pen, to se mu daří, dává tady pěkný frak AWPčkem na Saipa. A ještě tam byl jeden frak v podání Lemondox. To znamená momentálně nemoc pozitivní situace pro Dendidi, ty ale pořád zkoušejí, dobije ten Bčkový plen ve dvou hráčích, Benji tady dává kill právě na Kobru. Ale Bčkový plen hodně silně obestaven, hráči Lemondox, tady vůbec farmář neměl žádný problém se sestřelením právě Berga, Benji ale dává ten frag zase naspátek. Opět vidíme tu jeho klasickou pozici v křesle, kdy opět se opírá, jak kdyby vůbec o nic nešlo. Pokládá si bombu proti třem hráčům, to se mu nakonec podařilo, ale to je asi všechno, co zvládne. A fakt se mi líbí, jak prostě s tom křeslo chilluje, ať se děje, co se děje, můžou vést 3-0, můžou prohrávat 16-3, ale pozice se nezmění. Dendidi nejsou nějakým favorizovaným čelkem, oni se přišli zahrát a vydělat si třeba nějaký ty peníze, kdyby se to dobře povedlo. Zatím Mirage zatím na dobré cestě. Otázka je, jestli teď Lemondox nenasednou do vlaku a nepojedou za rájem někam k moři. Nebo za vítězstvím 16-0 samozřejmě. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Opět tady máme tedy buy z obou dvou stran a Lemondox musí předvést nějakou kvalitní obranu, pokud nechtějí nechat celku Dendidi opět udělat nějaký náskok za útok. To se zase naopak hráčům Dendidi určitě bude líbit, pokud by se do takové situace dostali. Je to hodně o tom, kdo bude otevírat, jaká pozice se vymkne kontrole. Může to být stejně tak špatný útok ze strany Dendidi, a nebo právě nějaké chybičky na straně defenzivy. Tady máme hodně vytaženého Make Tiga, který za to platí životem. Konektoru se potkal právě s Damasem. A bohužel tedy tento souboj prohrává. My teď sledujeme zase nějaké ty taktiky ze strany Dendidi, kteří přemýšlí, jestli se vydají na ten Bčkový plet nebo na Ačko. Momentálně hráči, ale Lemonsdog jsou docela vytažení spíše u Bčka, kdyby to trošku čekali. Nakonec ale jeden z hráčů rotuje na zpátek na a situace klasická. Dva hráči brání Ačko, dva hráči brání Bčko a je to pouze na Dendidi, kam se vydají. A určitě open frag by naprosto otevřel cestu na jeden z těchto plentů. No, pak v rukách Lemondox je těžký úkol sestřelit hned dva hráče, aby trošku zjednodušili celou situaci. No, Farmer tady za chvíli potká ten push Dendidi, tady bude přesmuk vidět, ale nakonec je první rychlejší, to ale nestačí, nezvládl zabít Bergila. A Dendidi tady mají docela otevřenou cestu na B. Tady může hlídat jenom Xelos, ten ale hnedka na začátku dropnul bombu, získává ne další frag na Saipa, ještě třetí. Xelox je on fire, tohle Dendidi nějak extra nebrání, pořád jsou 2v2, cesta k položení bomby bude ale dlouhá, navíc tady Dima umřel. Tak Dendidi teď ve těžkém problému, Bergil musí sám tancovat s 12 životy okolo bomby, tak na 11, 12, takže by to byl ale velký rozdíl, stačí hráčům Lemondox, aby se ho dobře zvládli obejít ze shortu, přichází Kabom, dává o sobě vědět, Bergil ale zabijí Kobudu, tak tohle ještě může být trochu zajímavé, tohle Hečko přichází v špatný moment, Bergil sice umírá, ale tahle bomba nebude zneškodněna. Nevím, proč tam Kabom se rozhodl jít s Hečkem v ruce. Já vím, že měl málo, ale prostě to nemůžeš udělat proti takovému hráči. Každopádně Dendidi se tady dostali opět do bodu, který měli docela problematicky nezvládnutý prakticky, protože opravdu tam Xelos udělal velkou práci, zabil hned tři hráče, naprosto otočil celou situaci, ještě tam rozhitoval právě jednoho z hráčů Dendidi. Ale celá snaha se vůbec nevyplatila.
Dendidi to zvládli pokrýt a právě Berg posledním hráčem, který podržel tu bombu až do konce, do výbuchu. A k tomu tady máme tedy čtvrtý bod zautok a super situace právě pro Dendidi. Berg tady ale dává team frag na jednoho ze svých kolegů, Saipy dole, což není úplně ideální, ale samozřejmě zvládl aspoň vytradovat ten frag za svého soupeře. Cobra je také dole a hlavně Lemons Dock momentálně v čistém eku a určitě nebudou mít mnoho šancí na to takeovat toto kolo. Dendidi už se dostaví do docela dobré pozice. 5-1 by na této mapě zautok byl úplně ideální. To je, jak líp chceš začít vůbec na miráži? Jo, jo, rozhodně. 5-1 je výborná zpráva pro Dendidi. A vzhledem k předchozí mapě, jak vůbec hráli zápas proti jinému celku. No jasně, jasně, Dendidi by teďka byli úplně v pohodě. A hrozně by jim to vyhovovalo mít 4-1, nebo 5-1 dokonce. Zatím Lemon Dogs, ale budou bránit, a ne, že ne. Sice tam mají málo zbraní a žádné vesty, ale bránit budou. Mike Tick, ale dostává hnedka fragnuto. A Kani Kabom nezvládl tenhle ten docela dlouhý duel se svým protivníkem. Dendidi jsou teda úplně v pohodě, Lemon Dogs musí dobývat s 250 a se 757 životy. To je velmi, velmi málo, uvidíme teď Bergila, jak potká Farmera. Farmer úspěšnější, nakonec tam z toho má hlavu, Zende ale hnedka fragnul zpátky, Xel se 7 HPčkama si save 250, protože proč ne? No a hráči Dendidi se můžou pomalu, hráči Lemon Dogs se můžou pomalu začít bavit o tom, jak zahrají další kolo a jak to udělají lépe, aby Dendidi je nedostříli hnedka, takhle ze začátku. Přesně tak, Lemon Dogs momentálně nemají vůbec žádnou šanci na to něco udělat, tady se aspoň Xelo snaží získat nějakou tu zbraň, že by se mu tam jeden ze soupeřů dostal do aimu, tak se sice děje, ale bohužel hráč na druhé straně neměl připravenou zbraň, Xelo tedy padá a úplně jednoduchý frag pro jedno z hráčů Dendidi, momentálně tedy 5-1, ideální situace pro Dendidi k tomu dostat se pohodlně do zápasu a trošku ze sebe schodit tu nepříjemnou prohru ze začátku, dostat se do té psychické pohody, která jim určitě chybí a naopak trošku zatiltovat hráče Lemon Dogs, oni nemají zase na dobrý nákup, můžeme tam vidět jenom pár granátů a to určitě není situace, ve které chtějí být. A hráči Dendidi se hodně agresivně pouští na Bčkový plet, už tam v rukou nějaké molotovy. A pouze jediný bránící hráč Farmer momentálně na té pozici. Ale je tam smouka, hráči Dendidi se nikam rychle nevydávají, naopak hráči Lemon Dogs hodně vytažení na midu. Ano, Dendidi ale nemůžou přes ten smouk úplně dobře projít, protože ví, že tam na ně čeká skvadra. Pardon, Dendidi přes ten smouk samozřejmě nemůžou projít ani Lemon Dogs, není to dobrý nápad ani z jedné, ani z druhé strany. Mike Tick získává důležitý open kill, teďka si píknul a viděl hned tři. Tak, teď bych se asi trochu bál. Přichází Flash, no a Mike Tick bude za chvíli hořet, zkusí ještě s nožem v ruce utéct a Flash mu k tomu dopomáhá. Tak Mike Tick se na midu zachraňuje, sice z 19 životy, ale živý a zdravý, nebo živý. Spíše živý, ale pořád má samozřejmě šanci něco v tomto roundu udělat. Je to důležitý člen týmu momentálně, protože hrají pouze proti oslabenému týmu Dendidi, kteří jsou částečně rozhitovaní a pouze ve čtyřech. Zároveň jim už tíká budíček, mají 40 sekund na to položit bombu a je na nich, kam se vydají. Dva hráči kryjí Ačkový plant, jeden z hráčů je připravený u okna získat nějaké informace nebo se rozhodnout rotovat na ten plant, který je důležitý, ale vypadá to nakonec na Bčkový plant. Kobra tady za chvilinku na shortu potká hodně hráčů Dendidi a tohle by se mu mohlo vyplatit, už tady padá první flash, Kobra se nestihl otočit, takže trošku nevidí. Saip toho využívá, dává frag právě na tohoto hráče. Dostávají se na Bčkový plant, tam pouze dva hráči brání, Zende ještě zabíjí Farmera, ale jde na spad. Tak Xelo se tři fragy, Xelo se tady snaží a dokonce eliminuje celý push na Bčko a opět důležitým hráčem na této pozici. Jednoduchý bod pro Lemon Dogs, i když to tak vůbec nevypadalo. A konečně tedy nějaká snaha zabránit takeování bodu za ten útok celku Dendidi. Už to tady opravdu vypadalo pro ně hodně nadějně a opět Xelos si tady prostě pochytil tu top pozici, našel tam hráče, který se museli přesouvat, už měli málo času, využil toho a získal ten bod prakticky jednoduše pro svůj celek. No, záleží, jestli to znamená, že se Lemon Dogs daří, nebo jestli se daří jenom Xelosovi. Tohle byla totiž dost one-man show. Pěkné kolo, ale zahrál tým Lemon Dogs, o tom není pochyb. Stáhli stáhli nástroj Dendidi na 3 body. To je celkem v pohodě teďka bomba, ale ve špatné pozici a to chyt trestají Dendidi, kteří se v eku rozhodli rushnout Ačko, by měli frag za frag. Ale za všemi smouky si může úplně v klidu položit, Xelos tady je zatlačen hodně dozadu. Proti ekujícímu hráči
nevyhrál svůj duel, až teď ho zabíjí Hegranátem, pěkně hozeným. Zbytek týmu Dendidi bude muset docela krkolomně bránit, padají totiž jeden pod druhém, Kobra zabíjí dalšího, Bergl má zbraň, tomu ale nepomůže, Majktik ho taky zvládl sebrat. A bomba bude zneškodněná, poslední dvěma s tím hledím asi nic neudělá, jenom tam naběhne a pravděpodobně umře. Ne, on zabil defuzujícího hráče, dobrá práce od Dimase. No, tahle brokovnice ale bude taky snad příliš silná, je to tak. Farmer, já už jsem se lekl. 3-5 pro Lemondo, pro Dendidi, ale kolo vyhrali Lemondog samozřejmě. A brokovnice byla hodně nepříjemně myslnutá. Můžete vidět, jaký náskok tam má Xalos oproti ostatním hráčům z jeho celku. Tam pouze 5 fragů za ním, Kabum a Farmer, ostatní 4 a 3. To vůbec není slavného, budou muset tomuto hráči pomoci, pokud chtějí zabránit Dendidi získat takhle jednoduché kola. Hráči Dendidi se dobře dostali na plen, bohužel pro ně nezískali 6. kolo ve svůj prospěch a budou se snažit tady v dalším roundu. Máme tady ale plný nákup od obou dvou celků. A hráči Dendidi volí opět agresivní Ačko, hodně rychlé smoky, hodně rychlé flashe a momentálně agrese na Ačkovém plentu. Pouze dva hráči brání, teprve teď se tam stahuje třetí z jungle a my uvidíme tedy, jak se s tím hráči Lemondox dokáží poradit. Pouze Kabum tady dává jeden frag na Saipa. Ale to je všechno, jeden frag byl taknutý na zpátek, momentálně bomba položena. Hráči Lemondox hodně poblíž. No, ale Mondox by se měli zamyslet nad tím, jak se kryje Ačko, protože jeden člověk v pekle a zbývají dva úplně vzadu v konektoru a na CT spawnu není rozhodně ten správný postup. A teď se jim to nevyplácí ve dvou kolech v řadě, ale zatím vypadá pro Mondox docela v pohodě. Kobra totiž zahrál výborně a jeho spoluhráči odtajili naspátek. Bomba tady zase zneškodněná. Tak Mondox, přestože jejich obrana Ačka není úplně ideální, tak získávají ty kola pro sebe a to je hrozně důležité za ty CTčka. Obrana nebyla dobrá, ale retake byl perfektní. Tady opravdu hráči bez problémů postříleli nepřipravené hráče na pozicích, Dendidi popadali hodně rychle a opět tedy zabráněný pick dalšího kola. Pro Dendidi docela škoda, opravdu tady měli šanci minimálně 2 kola navíc ještě získat, samozřejmě jedno kolo tam měli docela lucky, naopak získané právě z jedné akce, kdy Xalos vystřelil půlku týmu. Každopádně stav momentálně je 5-4 pro Dendidi a pořád pozitivní zpráva, samozřejmě ne tak pozitivní, pokud mají nějaký ten force, nějaký to teko, ale je tady pořád šance. My jsme viděli hodně takových roundů vyhraných, ale ne zrovna od tohoto celku. Dendidi se to podařilo pouze jednou, ale od té doby jsme žádný takový round vyhraný neviděli. Majktik tady dává frag na Saipa a Xalos se k němu přidává. Majktik přidává také jeden z fragů Kabum, jak by smet. A toto opět hráči Dendidi v tomto teko roundu vůbec nezvládli a tím pádem nechali svým soupeřům další round. Velmi rychlé, velmi čisté kolo týmu Lemondox, hlavně přežil i Kabom, což je pro mě rozhodně pozitivní, protože on se před 2 kola předtím nechával úplně zadarmo zabít. Lemondox tedy 5-5, zatím docela dobrá hra od obou dvou týmů Dendidi, ale pořád, vzhledem k tomu, jak je tahle mapa nastavená, co se týká stranové vyváženosti, tak jsou trochu napřed. Lemondox ale zatím vypadají tak nějak v pohodě. Musím začínat dařit získávat ty body za defenzivu, zároveň mají už vybudovanou nějakou ekonomiku, což je pro ně nejdůležitější. Oni potřebují na ty nákupy a prakticky budou mít i po případně prohraném kole. Teď ale na hráčích Dendidi, co s tím zase zvládnou udělat. Máme tady 3 hráče na midu, bomba položená vzadu, žádná rychlejší agresa asi na jeden splentu, spíše pokus o nějaký ten take prvního fragu, ten se nedaří, protože Majktik otevírá. Benji alespoň vrací na zpátek, 4-4, oba dva týmy mají dobré nákupy. A na každé straně vidíme jedno AWP, jedno v rukou Kobry a druhé v rukou Dimase. Tak uvidíme, co s tím tito hráči dokáží udělat. Zatím tady moc AVP shotu nebylo, bych řekl. Co jsme sledovali, tak jsme tady moc fragů těchto hráčů neviděli, hlavně tady vůbec AVPčka nebyly. Často se tady hráli právě jenom klasické zbraně, případně pistolky a podobně, forcy různé. Takže konečně tady máme tady i nějakou tu sniperskou akci. A Benji klasicky v tom svém položení v křesle hledá nějaký ten frag. Hledá ho momentálně v okně. No, uvidíme, jestli Fokně něco najde, zatím to vypadá, že se tam žádný frag přijít nechystá. Tak to je pro Lemondox dobrá zpráva, Benji na dobrém boostu. Uvidíme, jestli to Lemondox tuší, protože vidíme Kabuma, jak drží tu pozici v okně docela hodně z bezpečné pozice. Asi zatím plus pro Lemondox. Dendidi ale zatím se rozhodli jít na Ačkový plen. Tady je vidí Kabum, který mezi tím stihl odrotovat na CT.
No, ale Xelos tady má výbornou pozici, zabíhne prvního z hráčů, další dva ale nezvládne, Zendel fragnul zpátky. Zbývá ale už jenom 7 sekund, uvidíme, jestli stihnou Dendidi položit bombu. Plant padá právě teď a bomba nakonec je položená včas, 2 sekundy, ale mezi tím padl další fragy, takže je to zase 2-2, Dima a Zende. Zbývají z týmu Dendidi a Dima má dobrou pozici, tohle si odsud si může krýt bombu. Skutečně dlouho, Lemon Dogs, vidíte, že jim to trvá docela dlouho. Navíc neví o Zundem, který čeká v sandviči, tohle bude a pravděpodobně masakr. Zende totiž využívá svoji poziční výhody k tomu, aby zabíjel. Akabom navíc, až teď se Dima prozradil, Molotov padá na bombu a to znamená jasné červené světlo, že Dendidi vyhrají tohle kolo, 6-5 budou vést. A uvidíme, jestli Kabom save nesvoje AVPčko, zatím tomu všechno nasvědčuje. Takže si ho může v klidu odběhnout, někam schovat a další kolo je před námi. Přesně tak, i přes tu rozrazenou pozici vlastně Dambas věděl, co dělá, nebo tam hodil vlastně svůj molotov. Jeho soupeř měl pouze 14 životů, neměl šanci nijak piknout tu bombu, než by samozřejmě molotov vypršel. A to znamená další kolo pro Dendidi. Šesté kolo za útok vůbec není špatná zpráva, ale samozřejmě je to takový průměr na této mapě. Pokud by se hráčům podařilo urvat ještě jedno nebo dvě kola ve svůj prospěch, tak se můžou dostat do opravdu dobré pozice. A momentálně mají opět útočící hráči silný nákup, stejně tak ale Lemon Dogs na straně defenzívy. U Begila teda nemoc granátů. Parádní play, ale Kobra nakonec dostává refragnuto od Dimaze. Tak tohle je škoda, se mohl možná trochu líp pohlídat a nejen tak tam Jolon naběhnout, ale chápu, že předtím si dal kill, takže si to mohl dovolit. Přesně jak určitě, když hráč cítí příležitost dávat fragy, tak se do toho určitě musí pouštět, hlavně musí mít tu jistotu, kterou určitě Kobra měl, ale bohužel se mu to nevyplatilo v tomto případě. Berk tady může být za chvilku v problémech, pokud Make udělá nějaký pík a ten nepřichází, rozhodl se stáhnout na schody. Pro Berga to zatím znamená život navíc. My tady čekáme na to, co hráči Dendidi vymyslí, protože oni momentálně rotují z Ačkového plantu spíše k Bčku. Teď je o tom, jestli vůbec nějaký z hráčů Lemon Dog tuto akci mohl slyšet nebo něco podobného, myslím si, že spíše ne. Hráči byli dost daleko a určitě si ty pozice relativně hlídají. Teď z Bčkového plantu rotují hráči na Ačkový site a to vůbec není dobrý call, protože hráči Dendidi jsou ve čtyřech hodně poblíž Bčkového plantu. Tam pouze připravený jeden z hráčů v kině, Xelos se bude muset snažit opět aceovat toto kolo, nebo nevím. No ale je pořád hodně daleko od baráku. Musí se tohle věnovat. Teď slyšel Bergila a teď ho zabíjí a teď musí přijít rotace týmu Lemon Dogs, ale zatím staticky čekají. Bomba bude pravděpodobně brzo položená, Lemon Dogs jsou na úplně druhé straně mapy, tak ne, že bych tomu zase docela rozuměl. Až teď je hráč přišel do obchodu a uslyšel plant. To je ale docela dost pozdě, Zende tady má výbornou pozici s flashem ještě, píkne Xelose, ale nakonec se mu nepovedlo zabít, dřív než se schoval. Docela dobrý individuální play od hráče Lemon Dogs. Zbytek Dendidi ale zatím zuby nechty brání, Dima získá první frag, získává i druhý, jestli z toho bude víc, těžko říct, Benji možná za chvíli uvidí. Kaboma nakonec ho zabijí, Dima se třemi fragy ukončuje tohle kolo, Benji byl ten poslední, no a 7-5 pro Dendidi, asi nemůže pomoct, ale Lemon Dogs se nechytají. No to je konečně to, co jsme chtěli od Dendidi vidět, opravdu, jak jsem říkal, tady před zápasem byly samozřejmě avizované nějaké ty bety, nějaké ty statistiky, co se týče šancí na výhru těchto týmů. Já jsem viděl na straně Lemon Dogs skoro 70%, Dendidi fandilo pouze 30% lidí, a vidíme tady úplnou otočku, momentálně Dendidi na koni, 7-5 za útočící stranu je úplně ideální stav pro to získat další body, momentálně budou hrát proti Eku ze strany Lemon Dogs, pokud se jim opravdu podaří bez problémů získat ten 8. bod, případně devátý, tak už budou hodně na koni a bude naopak na Lemon Dogs to zvládnout za útok a dostanou se prakticky do podobné situace, jako byli Dendidi na mapě Cobblestone. Momentálně Xelos spadá k zemi, Berg tady měl úplně bez problému, jednoduchý kill, ale to opět zase zjednodušuje ten postup s plným bajem na Bčkový plant, kde čekají ale tři hráči Lemon Dogs. No uvidíme, Dendidi, jak si poradí s takovou si pastičkou, Kobra zatím úspěšný, zává frag s Deaglem v baráku, Farmer ale padá, takže situace
Jakoby se skoro nezměnila, Dendidi pořád ve početní výhodě dvou mužů, Mac teď točí dozad, ale museli ho sráčit, Dendidi slyšet, nakonec ne, Kobra tady ale mysnul velmi důležitou střelu a Dima se hned otočil, podíval se, co se děje a na to doplácí i jeho spoluhráč, Dendidi získávají osmé kolo pro sebe a tohle začíná vypadat hodně špatně pro tým Lemon Dogs, teď mají navíc na takový hodně špatný baj, Dendidi s osmi koly zatím. Velmi silní, úplně v pohodě, si koupí, ne, druhé AVPčko nepřichází, nakonec si Saib, nebo ne, Zende to byl, kdo kupoval celou zbraň, koupil Kalacha, proč ne, 8-5, to je velmi, velmi dobré skóre, já jsem double AVP zahrát za terdlisty, není zase tak dobrá strategie na Miráži, ale jde to občas vidět, občas se můžeme na něco takového narazit. Make tady v první přestřelce s týmu Lemon Dogs proti Dendidi, ale Kaboom dává první frag, Berg padá k zemi. A to je opět otevřená situace pro Lemon Dogs, kteří se budou muset snažit už konečně získat nějaké body na svoji stranu, pokud tady nechtějí dostat hodně nařezáno. Na mapě Mirage už jenom prohra 8-7 na první polovině za obranu, není vůbec dobré znamení. Hráči Dendidi naopak se snaží získat ještě větší výhodu. Nemají k tomu úplně nejlíp nakročeno právě v tomto kole, protože Berg je dole, ale zbývající tři hráči hledají dobrou pozici. Dva se snaží něco vymyslet u helu, nemůžou pořád najít žádný z fragů, ale Kobra, Xelos dávají další dva, což znamená pouze Dima a Benji, hráči, kteří se budou snažit dobíjet jeden z plentů. Bombu mají na hodně špatné pozici, tu by měli hráči Lemon Dogs bez problémů i vidět. A to znamená, že tito dva hráči budou pod velkou palbou od těch soupeřů, Kabumpe bez problému. S touto zvláštní zbraní dává ten frak. No zase tak zvláštní zbraní bych to nepovažoval, zvlášť za stavu 5-8, kde oni budou muset kupovat další kolo. Ale jo, proč ne, autosniper se asi vyplatil. A jo, dva fragy tam byly. Kabum, no, docela hodně damage hlavně, viděl jsem i nějaký hit na někoho z dalšího, nechci se ale plést. Dendidi tedy teď na posledního kola první poloviny musí kupovat tech, minimálně jeden. Auto pravděpodobně zůstanou. Když nevíte co by, kupte si autosniper, někdy to vychází. No, autosniper, já ho třeba úplně rád nemám, mně se s ním nehraje tak dobře. Nevím, ale Kabum to cítí. Kabum to asi cítí v kostech, že může si dneska trochu zaklikat s autosniperem a zabít pár hráčů z Dendidi. Zatím mu to vyšlo, uvidíme jak v dalším kole. Kobra navíc tady získala dost dobrý pick na Benjiho, tohle se mi líbilo. Ani si nedovedu dost dobře představit, jak k tomuhle došlo. A aby tady ještě nedošlo na refrak, ale od Nimaze nakonec se stahuje zpátky. Rozhodl se nepušovat dál hráče týmu Lemon Dogs. Dendidi momentálně za stavu 8-6 tedy zkouší ještě získat další možné kolo na svou stranu a dostat se tak do solidního vedení. Potom by pro ně samozřejmě byl neskutečně důležitý další pistol round, jestli by si chtěli ještě vedení pojistit. Ale momentálně to s nima nevypadá úplně nejlíp, protože pět hráčů Lemon Dogs pořád na svých pozicích se snaží bránit jakýkoliv pressure z druhé strany. Ten zatím nepřichází, teď tady Mektik dostává nějaké to info, ví o hráčích, kteří jsou u Ačka. Kaboom hned dostal to info, dává tam dva fragy naspátek, Xelos, Mektik ukončují toto kolo a za stavu 8-7 se tady vrhneme do druhé poloviny. Hráči Lemon Dogs momentálně ne v úplně ideálním spotu, ale Dendidi konečně hrají, jak mají. A mají tady šanci určitě dostat se dál v turnaji a to by hrozně rádi viděli po té první hře. Naopak Lemon Dogs určitě nebudou úplně spokojeni s tímto výsledkem, ale uvidíme, jak zvládnou útok, tady může určitě přijít naprostá otočka třeba, že hráči Dendidi nebudou vědět, jak bránit jakýkoliv pressure od jejich soupeřů. Nemůžeme vědět, uvidíme po prvních pár kolech a důležitý pistol round. Momentálně spíše nastane Lemon Dogs, oni se potřebují dostat do hry. Mm-hmm. No, to by mě zajímalo, jak Lemon Dogs zahrajou pistolky, zatím ale bomba na spawnu. Tři hráči se rozebíhají během směrem k Bčku. A teda nakonec jenom dva, jeden na midu, dva brání peklo, tak zatím Lemon Dogs jenom hlídají nějaký agresivní push, přece jenom Dendidi v prvním kole, když hráli oni za teroristy, tak se rozhodli jít pro hodně, hodně agresivní hru. Takže Dendidi pochopitelně zabrali teďka defenzivní pozice, Lemon Dogs naopak, wow, dva lidi prošli přes konektor,
Do kina, to je hodně, hodně zajímavé, to se mi hodně líbí, teď ale se rozhodli skočit, tak jeden z nich skočil do underpassu a jeden jde přes obchod, tohle je hodně zajímavý pokus o dobití Bčka, hned jeden člověk běží do obchodu, tam ale zabijí Benji, tak celý moment překvapení je pryč, Dandy D byli na Bčku ve třech, Kabom sice zabijí Dimase, ale tohle vypadá špatně pro Lemon Dogs. Tak Lemon Dogs pouze ve dvou hráčích Kabum a jeho kolega Cobra se rozhodl ještě rotovat náčkový plant úplně přes spawn, to ale hráči Dandy D momentálně vědí. Takže tady budou zkoušet hledat právě tyto hráče na jiných pozicích. Teď se tady na midu přestřelují. A to není úplně ideální spot, protože jeden z hráčů Dandy D se musel stahovat, ale nakonec ten frag přichází. Saip tady dává právě Kobru se svým USPčkem a Kabum. Určitě ve velice špatné pozici. Tak musí střílet několik hráčů najednou. Všichni jsou vytaženi na midu a pouze jeden z hráčů se mu snaží dostat dozad. 28 sekund také nenahrává plentu a Zende tady ukončuje toto trápení. 9-7. Dandy D se dostávají hodně dobře do hry a Lemon Dogs naopak do velkých problémů. No, Lemon Dogs pomalu kráčí k vyřazení. Tohle by měl být velký wake-up call, prohrané pistolkové kolo. Jestli je stav 8-7 uspokojoval za counterteroristy, tak tohle je velká stopka a velký symbol, že by se nad sebou opravdu měli zamyslet a začít hrát asi trochu jinak. Lemon Dogs teď ale nemůžou ani tušit, co si na ně Dandy D za CT připravili. To určitě ne, uvidíme, jak to tady bude vypadat. Máme minutu 40, celé kolo otevřené, ale Zende, prvním z hráčů, který dává frag, celo spadl k zemi. To je zrovna jeden z důležitých hráčů momentálně na straně Lemon Dogs. On je tím, který rozdává nejvíce fragů a hodně pomáhá svému týmu. Cobra, Kabum, Farmer a Mictic, hráči, kteří se ještě snaží bojovat. On tady na minutu přestřelky, Benji tady hledá zase naopak nějaké fragy na zpátek. Ví o všech pozicích jeho soupeřů. A Dandy D to opět zlehčuje vůbec myšlení v celém tomto kole. Zjednodušuje celou situaci. Farmer tady dává frag na Benjiho, Saip naopak vrací na Mictiga. A opět situace, když čtyři hráči s dobrým nákupem budou hrát pouze proti dvou, protože Berk přidá frag na Farmera, Saip dokonce zabíjí Kabuma a Cobra, ten sice na sneaky pozici se svý P250, ale má před sebou ještě výzvu tří hráčů. Saip to vyřešil úplně bez problému, 10-7 na straně Dandy D. A takhle to mělo asi z jejich podání vypadat, vzhledem k tomu, jak se vyvíjela hra. Máme tady ještě jedno jako ze strany Lemon Dogs. Samozřejmě v dalším kole se budou pokoušet dostat do hry, ale to určitě nechcete dělat, pokud prohráváte 7-11. V mnoha případech samozřejmě nevíme, Lemon Dogs můžou zahrát něco zajímavého se svými Deagly. Dokonce tam vidíme i tech. Interesting buy, ale samozřejmě teroristi nepotřebují tolik peněz šetřit na další round. Takže aspoň pokus o take kola tady je. A Lemon Dogs by hodně pomohl a samozřejmě šance jsou na to hodně mizivé. No, Dandy D teďka teda musí hlavně nedostat nějak číznuto od Lemon Dogs. Ve třech lidech v pekle, v jednom člověku v baráku. No jo, proč ne, bomba položená před áčkem, nebo zahozená před áčkem, abychom neříkali nějaké zvláštní věci, že jako v CSu se dá pokládat bomba někde mimo plant. Tak to zatím rozhodně není a ještě asi nějakou tu chvíli nebude. Zatím jsem neviděl žádný update, že by Valve chystalo něco nového do herního módu na pokládání bomb v Counter-Strike. Ale zatím nedali nic najevo, vůbec nic. Zende se tady snaží střílet hráče, kteří se dostávají k áčkovému plantu. Opět v tom helu stachnutí hned tři hráči Lemon Dogs. A toto kolo je pro ně velice důležité se svými pistolkami, ale budou mít velké problémy. Tady musí určitě padnout nějaký dobrý frag. Chtělo by to hlavně vidět hráče Xerosek, ale ten zatím nic nenachází, Berk tady otevírá, Saip se k němu přidává, Mactic padá, Kabum je také dole, Farmer, jak by smet, Cobra jediným hráčem, který dal jeden z fragu a už je také dole a pouze Xeros se bude snažit něco udělat, tomu se to opět daří, Xeros tady dává už třetí frag, ne, to druhý frag, omlouvám se. Oho, teď to nesmí pokazit. Ale má to dost složité, protože teď už se tady na ní vrhli hned dva hráči, Xeros opět pěkná individuální akce, hned dva fragy, vidět, že bohužel jediným nějakým víc highlight fragerem v týmu Lemon Dogs, ale vůbec to nestačí. Dandy D pořád ve vedení 11-7, to už je hodně velký náskok, ale teď zase v rukách Lemon Dogs šance na to začít něco dělat. Je tady plný nákup a VPčkař nemá granáty, ale to vůbec nevadí. Jeho kolegové jich mají dost. Hlavně, že Dimas má UMP.
Už jsme se dneska jenom bavili o tom, že to je trash zbraně, že ji má zahodit. Ale tak proč ne, proč ne? Ono to přece nějaký damage do vesty dává jako jedno z mála SMGček ještě společně s P90-kou. Něco to jako dělá, jo? Ne, že zase ne, nebudeme tomu křivdit té zbraně, ale prostě mně se nelíbí, já ji nemám rád. Já si myslím, že hráči Dendy relativně vědí, co dělají, ale samozřejmě toto může prohrávat i kola, pokud to bude v nějaké důležité situaci. Berg, ale tady otevírá Kobra, Parak, Zemi a VPčkař týmu Lemon Dogs je dole. Což je určitě nemoc pozitivní zpráva, vzhledem tomu, jak se vyvíjí celkový stav zápasu. Tady máme Kabuma, který se snaží tento nepříznivý výsledek zvrátit, aspoň stáhnout na 4-4. Lemon Dogs pořád hledají nějakou skulinku, nemohou ji najít a nikdo z hráčů Dendy D se nenechává jednoduše piknout, všichni krejí ty svoje pozice, nikam nevytahují, můžeš vidět, že ty hráči jsou hodně pasivní a vysloveně si krejí svoje spoty, oni nemají kam spěchat, oni jsou v té konfidentní pozici, kdy naopak hráči Lemon Dogs mají problém najít nějakou cestičku k plantu a proč zbytečně riskovat, mají první pik na kobru a VPčkaři dole. Kam spěchat? Hráči ve čtyřech určitě budou hodně těžko získat nějaké fragy, pokud jste zatažení. Naopak se budou muset snažit něco dobít a to nebude jednoduché. Na to jim musí pomoct těch pár granátů, které mají. Teď se o to Lemon Dogs pokoušejí. Zende tady upálen Xelosem. Kabum dává další frag. Docela pozitivní zpráva pro Lemon Dogs, který stahují, ale Saip se tady snaží zabojovat na tom Ačkovém plantu. A pouze Berg s Damasem to budou bránit. To se jim podařilo. Nepřišel tady ani plant od Xelose a tohle už je hodně, hodně nepříjemná situace pro Lemon Dogs. Ti nebudou mít vůbec na dobrý nákup a nakonec se rozhodli pro nějaký ten tech round. No jim už nic moc jiného upřímně nezbývá. Tady ten, to, že nepřišel plant, je klíčová věc v dalším průběhu zápasu. Dendy D teď zase budou mít obrovskou výhodu a teď už si pojedou pravděpodobně snowball až do konce zápasu. Já ještě nechci jako křivdit Lemon Dogs, oni ještě nevyhráli, ještě zbývají pořád 4 kola. No, ale tyhle ty teky, to je zrádná věc. Za stavu 12-7, ale je zase těžko jít eko, protože pak, že jo, máš 13, máš zbraně, a pak zase prohraješ, pak musíš jít eko a najednou je to 15 a je to špatný, takže 12-7 rozhodně, podle mě dobrá volba jít force buy. Saip tady potká, celý push Lemon Dogs, přichází docela dost dobrých granátů, ale perfektní flashe, tuším si, že ze strany Dendy D zajistili Saipovi aspoň jeden frag, tak to, že byl jeden. To je trochu škoda pro Saipa, on byl ale taky flashnutý, takže mu to nemůžeme zas tak moc zazdívat. Lemon Dogs se rozhodli pro docela zajímavou strategii, že se dva odběhli až úplně dozadu na CT, tady padají molotovy na tu pozici, které se říká často na debila. No ty ale z toho zas tak mnoho nevyřeší. Dumas a Bergil tady ještě zabijí nějaké ty hráče. Lemon Dogs vypadají, že si s tím zatím docela vědí rady, jestli Benji získá tenhle frag, to bude možná klíčová věc. Bomba už štíká nějakou tu chvilku, Benji má v rukou M4, tady by možná měl jít pro All-in, Defuse. Tohle už Benji nestihne, Dendy D prohrávají kolo, konečně Lemon Dogs zvládli taky něco zahrát. Z 18 životy ještě savenul AVPčku a utíká s ním, ale Lemon Dogs teďka získali velmi, velmi cenné kolo, tohle museli vyhrát, aby zvládli ještě se zápasem něco dělat. Přesně tak, tohle kolo bylo pro Lemon Dogs klíčové a dává jim to alespoň naději na to stahovat ten nepříznivý výsledek. Snažit se dostat zápas alespoň do remízy, klidně se můžou snažit i otočit celý průběh, ale k tomu je ještě hodně daleko. Co se mi tady líbilo, vlastně ta hra, která zase přišla od Lemon Dogs vůči plantu, byla taková klasická, kdyby naopak hráč Dendy D měl více zkušeností, opravdu se pokusil v takové situaci nezmatkovat a zkusil prostě defuzovat, mohl tady získat kolo a to právě vidíme u těch silnějších celků. Takhle ty důležité kola padají právě na ty jejich strany a to rozhoduje o celém výsledku. Lemon Dogs takhle tím pádem zvládli alespoň trošku stáhnout. Dendy D si to ale mohli daleko lépe pojistit. Mick, ty tady otevírá, Berk je dole. To je další pozitivní zpráva pro Lemony. Lemon Dogs ale v 5 lidech s plnou výzbrojí, se vším nákupem, teď budou moci dobývat brány. Dendy D tady Kabom za chvíli uvidí hlaveň AVPčka, tak se i děje. Saip padá k zemi, neschopen reagovat, nemohl vidět svého protihráče v zazumovaném AVPčku, jestli měl se teda zazumováno, předpokládám, že ano. Lemon Dogs tedy v další početní výhodě, tu si vybudovávají Zende, jim to ale aspoň trochu vrací zpátky, pořád je to ale 2v4, tohle budou mít Dendy D ještě těžké, Lemon Dogs zatím vypadají silně, teď tady navíc Majektik potká hned dva, jednoho zabijí Zende tedy s dalším fragem. Ještě nechce ukončit tohle kolo, tuhle M4, ale už jenom savene.
nic extra. S ním už asi těžko vymyslí. No, Lemondo se opět dostaví pohodlně do hry. Samozřejmě pořád budou ve velké nevýhodě, ale už se jim daří získat ty důležitá kola. Taky nutí své soupeře dostat se do té situace, kdy nebudou mít na pořádné nákupy. A to je přesně to, co teď potřebují. Tam pro ně bylo neskutečně důležité to tech kolo, kde opravdu potřebovali získat ten bod. To se jim podařilo, dostali se přesně do té ekonomické situace, ve které chtějí být. Daří se jim otevírat ten zápas, daří se jim získávat body a pořád tady mají naději na to srovnat ten výsledek, neli se dostat do vedení. Dendidi budou muset najít zase recept na to, jak se ubránit tomuto pressure, který od nich přichází, a nepodcenit vlastně tu výhodu, kterou si vybudovali, nezačít zmatkovat. A třeba teď by tady určitě mělo přijít z jejich strany nějaké to eko. Zende se rozhodl ještě pro nákup. On saveoval. On saveoval, jo, vlastně z minulého kola, tedy savenutá Emina, ale máme tady tedy hodně nepříjemné kolo pro Dendidi. A tohle by Lemondox opět měli dotáhnout do vítězného konce. Oni musí prakticky, a tady mají velkou příležitost. No, pořád je ale teoretická strana docela dost těžká. Tady půjde z toho, ale pravděpodobně výsledek 10-12. A docela dost se těším na to, jak bude tahle mapa pokračovat dál. My sledujeme zápas Lemondox proti Dendidi na PGL Miner. A pokud se sledujete s námi, tak rozhodně tady zůstaňte, protože nás čeká ještě zápas Hellraisers. Tady ale zase akce na midu, abych to nezamluvil, Dendidi umírají feku. To jsem chtěl říct, že se teďka stalo. Kabom, Cobra, Xelos, každý si vzal po jednom fragu. Jenom Xelos tam měl dva, Farmer odešel s prázdnou. Lemondox ale trošku pofarmili. Chtěl jsem říct, že nás za malou chvíli ještě čeká zápas, na který my všichni čekáme. A to sice Dendidi proti Pixel 5, kteří vyhráli předchozí meč. Hellraisers proti Pixel 5. Já už jsem se koukal na tvůj zvláštní výraz. Dendidi prohráli proti Hellraisers a proto teďka hrajou meč o vyřazení proti týmu Lemondox. My se samozřejmě těšíme právě na tento celek, co nám předvede. Úvodu nevypadali vůbec jistě, ale samozřejmě jsou to jedni z šampionů. Uvidíme, jestli se dokážou dostat trochu lépe, stejně třeba jako Dendidi, kteří se rozehráli oproti prvnímu zápasu. A momentálně Lemondox to povinné kolo, které museli vyhrát v předešlém roundu, dokázali získat ve svůj prospěch. Stahují opět ten výsledek, ale bohužel Kabum padá k zemi, takže momentálně pouze ve čtyřech hráčích dobí jeden z plentu. Dendidi pořád ve velice dobré pozici, mají i dobrý nákup a snaží se probojovat si tu cestičku do dalšího playoff prakticky, nebo ještě budou muset hrát samozřejmě s jedním z vítězů dalšího kola. A snaží se dostat dál do turnaje a zkusí zabojovat o ten spot, který můžou získat na MLG Columbus, což je vlastně hodně velký turnaj, je to jeden z majorů, který můžeme vidět, a o který bojují ještě hráči na Intel Extreme Masters. Právě tuším teď momentálně a získá kvalifikace. Farmer tady dává frag na Saipa, alespoň trošku stahuje tu nevýhodu, protože momentálně hráči Lemondox jsou pouze ve třech. Stejně jako Kabum, tam totiž padl k zemi Cobra. Ale tři hráči mají šanci něco udělat na Ačkovém plentu, ale bohužel Zende zabíjí Makinga. A momentálně pouze Farmer společně s jeho kolegou Xelosem v docela nepříjemné pozici. Tři hráči kolem nich. Bomba ale může být položena, pokud samozřejmě hráči Dendidi udělají nějakou chybičku a dovolí momentálně plentovat, což určitě by neměli dovolit. 15 sekund to zbývá, teď by měl přijít ten pressure od Dendidi, ten nepřichází, ale Dama si dal na čas a vydržel do nějaké té situace, kdy se hráči budou muset stahovat na jiné pozice a využil tady jiné příležitosti. Nechal sice položit Lemondox bombu, ale naopak tím získal to kolo pro sebe. No, oni to zahrali na jistotku. A tam fakt docela dlouho čekali, než Lemondox mohli, aby zajistili, že Lemondox třeba nefejkovali položení té bomby, aby tam pak nepřišel nějaký frak z nebes pro tým Lemondox, aby ještě nějak zázračně nevyhráli kolo. Lemondox tedy tím pádem mají na nákup a Dendidi samozřejmě také, už jenom protože vyhráli. Vidíme tedy další asi velmi zajímavé kolo, kde mají oba dva týmy plně nakoupeno. Uvidíme Lemondox, jak tady pravděpodobně něco rozhážou náčko, tam na ně čekají hned tři hráči Dendidi, ale v docela dobrém rozestavení. Tohle se mi hodně líbí, jak tady Dendidi čekají. Uvidíme tedy, jak to vyjde, ale nakonec se to vyplácí za tím Lemondox. Ty otevírají, mají tady dobré smoky, dobré fleše, Ačko je dobité a hráči Dendidi jsou hodně daleko. Budou se muset stahovat a útočit tedy až ze spawnu.
na který se dostávají, stejně tak jeho, jejich kolegové půjdou právě z korektoru a z jungle. Hráči Lemon Dogs na dobrých pozicích, Damas tady dává alespoň frag na zpátek k Zende, Benji hnedka fragují dál, Farmer jediným hráčem, který hned vrací 2-2, to vůbec není špatné momentálně pro hráče DenDD, ale Xelo se tady přidá s dalšími dvěmi fragy a nakonec to kolo pojišťuje, Lemon Dogs se tady dostávají do dobré pozice a opět takeují ten útočný bod. A hráči DenDD jsou v problémech s nákupem, můžeme vidět opět tu špatnou ekonomiku na jejich straně a tohle je přesně to, co si nechtěli nechat dovolit, ale bohužel hráči Lemon Dogs dělají to, co mají a od toho prvního kola, které získali v důležitém spotu, se jim daří. Získávají kolo za kolem, vlastně jenom jedno dokázali DenDD dostat ve svůj prospěch a momentálně jsou v problémech. No a The Farmer tady zahrál neskutečný play, kromě toho, že zabil hned dva hráče, ještě nahitoval další dva. No a vyhrál Lemon Dogs kolo, v podstatě úplně solo, tady Kabom má střelnici, Kačenky přichází, 3 kily pro něj, hned na začátek. No a Maktik ještě tady někoho zabije zezadu, tak nakonec ne, tak nakonec jo. Maktik bez problému samozřejmě Berga poslal k zemi se svým mákáčkem. Dima je tady posledním hráčem, který pravděpodobně se svojí čest moc nevymyslí, podařilo se mu sestřelit Kobru. Takže malý ekonomický damage na straně Lemon Dogs, ale to je úplně vše, co tady hráči DenDD zmohli a momentálně Lemon Dogs opět na koni. Máme tady možná i možnost něco nakoupit a hráči tedy nebudou volit vůbec žádné forsy, kupují tady základní zbraně, aby měli potom na pořádný nákup a mohli se do té hry trošku více upřít. My teď tady čekáme. Tady můžete vidět samozřejmě ty tři fragy, které si tady Kabum dával, pro ně to nebylo nějak složité, on se jenom musel počkat na příležitost, kdy mu tam hráči naběhnou. Tak se stalo. Každopádně Lemon Dogs 12-13 trošku stáhli ten nepříznivý stav a momentálně šance na to získat další kolo. Hečko tady padlo, Xelo dostal nějaké ty hity. Lemon Dogs ale nakonec vychází z téhle trochu komické situace lépe a nepůjdou ale položit na Bčko, to by totiž byla, a nebyla by to sebevražda, to by prostě bylo asi docela modré rozhodnutí, DenDD totiž stáhli jenom tak trochu okolo, Lemon Dogs se vrací a Xelos teď fejkuje docela dobře, zaměstnává ale jenom jednoho hráče, DenDD tady tuší, o co jde, Lemon Dogs mezi tím v pohodě pendlují na té spawnu, tak si říkají tak tam nebo tam. Tak si zahraju šipkovanou, nebo si vezmu, vytáhnou si kompas z kapsy, podívej se na něj, kde je sever. A tím pádem půjdou na jih, že jo, k moři. Benji klasicky ve své pozici sedí ve svém křesle a čeká na nějaké ty fragy, které mohou přijít a to se mu daří, dal tady alespoň frag na Farmera, ale hned dostal zápětí od Kobry. Kobra dává i frag na Saipa a opět otevřená situace pro Lemon Dogs. Tři hráči momentálně plentují na Bčkovém sajtě, Zende se tam snaží dostat do nějakých fragů, to se mu nedaří, Xelos ho poslal k zemi a Lemon Dog stahují na důležitých 13-13. DenDD momentálně budou mít na nákup, ale ta situace se jim vymyká z rukou. Lemon Dogs ukazují, že za ten útok umí taky hodně zaškodit a dělají prakticky to samé, co dělají DenDD na začátku. Získávají kolo za kolem, dostali se do té konfidentní hry a daří se jim ten výsledek dostat do svých rukou, což určitě není vůbec pozitivní zpráva pro DenDD vzhledem tomu, jak se to vyvíjelo. Lemon Dogs tady určitě i psychicky momentálně trošku na koni a naopak DenDD vědí, že musí začít něco dělat a to jim nemusí vůbec prospět v jejich hře. No Lemon Dogs totiž začali hrát Pubstyle a to je pravděpodobně ta hra, která jim vyhovuje už jenom protože jsou mix. Tohle ten styl hraní, kdy prostě někam naběhnou, získají tam frak a položí bombu, je hrozně účinný. Lemon Dogs teď zase na koni. Bomba je položená, oni se musí ale stavovat do baráku, to je docela nepříjemné, mají tam ale lurk hráče na midu, to bude klíčová věc tohoto kola. Teď se tam potká Kobra, zabíjí Zendeho. No a hráči DenDD teď zmatení a musí si dávat pozor na toho hráče zezadu, ten se ale dobce a dobře a chytře stavuje. Dima, Benji, ale řeší zbytek Lemon Dogs, kteří šli z pekla. Tohle je důležitý kolo určitě pro DenDD, kteří dokázali pokryt celý ten site. Nedovolil Lemon Dogs položit bombu a to se jim vymstilo. Momentálně tady máme stav 14-13 za stranu DenDD. Samozřejmě hráči teď mají příležitost dotáhnout tento match do map pointu. A my tady zatím nevidíme žádnou taktickou pauzu.
což je docela překvapení, protože to jsme viděli prakticky v každém zápase. Pokaždé, když jeden z týmu cítil, že to není úplně ideální, tak se tam něco stalo. Lemon Dogs využívají celé té situace i bez ní a momentálně se jim to docela daří tady, ale trošku v problémech, protože Zenda si tam našel dobrou pozici na to sestřelovat ty hráče, kteří se snažili dostat na Bčkový plant. Kaboom, ale vrací na Benjio. Mektik má sice málo životu, ale pořád žije. No, Mektik má 7 HPček, 13-14 pro tým DNDD a uvidíme teď zase další velmi, velmi klíčové kolo. Tým Lemon Dogs teď bojuje docela dobře o záchranu, protože když teď prohráli, nevím, jak na tom budou s penězma, jak na tom budou s ekonomikou. A taky je na nich vidět, že začínají hodně, hodně opatrně. Minuta zbývá a ještě pořád v podstatě nedali skoro žádné informace, jenom ta malá výměna názoru. Bergil ale získává důležitý frag na Xelose. Tohle je klíčová věc. Kabom ho ale vrací zpátky a bomba jednoznačně teď. Dobře, tak jednoznačně ne. Jednoznačně stojí na místě. Teď jsem se natchnul pro věc, která zde zatím nestala skutečností. Forcnutá rotace u DNDD. Jeden hráč na B, jeden na midu, jeden na A. To je takový ten zlatý střed, který je možné zvolit. Druhá možnost je staknout jeden z plentů a doufat. Lemon Dogs ale pořád před Bčkem. Zatím to nevypadá, že by se rozhodli pro něco jiného. Jednoho hráče mají na midu, ve třech ale volkují pomalu Bčkovým barákem. No, Mektik má málo životu, ten by se měl dát pozor, že by bylo vhodné pustit tam někoho před sebe. Takhle Kalibu je takovým distraktem, který ale hodně rychle zemře. Zende tady dává frak na Kobru a trošku zase znepřímňuje situaci. Lemon Dogs, který se dostali na Bčkový plen, tam brání pouze jeden z hráčů, ale na pomoc už mu přichází další a společně i třetí kolega. Former a Mektik hodně málo životu. Former posledním hráčem, který může něco vymyslet, má 5, přesně tak, má 5 sekund na to položit bombu. To se mu málem podařilo, ale bohužel pro něj Saib dává ten frag, takže ani žádné penízky navíc tady nebudou. A Lemon Dogs ztrácí další kolo. Matchpoint pro DNDD 15-13 na mapě Mirage. A to je přesně to, co DNDD určitě chtěli zažít. Chtěli si určitě spravit chuť po té nepříjemné porážce a rovnou na týmu Lemon Dogs, který předvedli pěkný výsledek v minulém zápase. Proč ne? No, DNDD tady s plným nákupem a Lemon Dogs už skoro vypadají, že to mají spočítané. Teď si zahodili AVPčku, nakonec ho bere Kobra, tak já už jsem se trochu bál, aby ho nenechali na spawnu, to by bylo velmi, velmi nepříjemné. Samozřejmě to by asi hráči nechtěli zažít zrovna v takhle důležitém kole. Kabum ale otevírá se svým díglem na Berga a tam dává rychlou hlavičku. Xelose se k němu přidává, tady ještě pořád šance na straně Lemon Dogs, protože tři hráči budou muset bránit nápor hned pěti hráčů Lemon Dogs. Ti se rozhodují pro Ačko, cítí, že tam budou mít možnost agresivně zautočit. Zende mu se nemusí vyplatit tady ta agrese a nakonec se mu vyplácí. Farmer nebyl připravený, házal nějaký ten smoke, nějaký ten flash a to se mu stalo osudným. Benji společně s jeho kolegou tedy na dobré pozici, trošku stahují ten nepříjemný výsledek. Jestli o něm Lemon Dogs ví, Benji tady, nevím, jestli Lemon Dogs tuší o tom, kde se Benji nachází, netuší, Mektik na to doplácí, zabíjí hráč Benji jednoho, zabíjí druhého, tohle je velká věc pro DNDD, Lemon Dogs jsou už jenom ve dvou a všichni z hráčů DNDD ví, kde jsou. Tohle tady velká škoda pro Lemon Dogs. Uslyší tyhle kroky, zabije jedno, nakonec ne, Xelos vyvázl s půlkou. Bomba ale je na místě, kde jsou všichni tři hráči DNDD, tohle je velká věc. Tady Lemon Dogs budou mít těžké, těžké pořízení, 40 sekund zbývá a na zemi je ještě Molotov. Xelos už teď bombu vidí, přichází flash, ale nedobrý, Benji s Dimasem si s ním poradili, Benji zabije dalšího. Dámy a pánové, DNDD vítězí a Lemon Dogs se s turnajem loučí a hráči týmu DNDD, kteří dostali stomp ve hře předtím, tak teďka ukazují, že Mirage je jejich mapa. A že hlavně zvládnou porazit Mix, jakým je Lemon Dogs. Ale velká smůla pro Lemon Dogs, protože bohužel tento zápas je pouze BO1. Pro ně to znamená vyřazení z turnaje. Určitě s tím asi úplně nepočítali, vzhledem k tomu, jak se vyvíjel turnaj v předešlých hodinách. DNDD se ale dokráčeli na této mapě pro vítězství, zahrali ten útok o něco lépe, potom se jim také povedla obrana. To poslední kolo ještě Lemon Dogs mohli dostat ve svůj prospěch, tam se opravdu hodně dobře dostali do té situace 5-3, ale hráči DNDD si našli dobré pozice, překvapili soupeře, vlastně ten výtah, který tam udělal jeden z hráčů a našel hráče nepřipraveného s granátem v ruce, hodně pomohl otočit celou situaci na zpátek, zjistil vlastně informace, kde hráči jsou a co plánují dělat. To celé zjednodušilo v tu práci a získání toho posledního kola. DNDD tím pádem získali to důležité poslední kolo, vyhráli zápas a můžou se těšit na další BO3, která se v jejich podání bude chystat, ale až po zápase, který bude následovat. Přesně jak říkáš, následuje nám zápas
Hellraisers, na který se teď těšíme a kvůli kterému tady samozřejmě docela, jako, kvůli kterému tady jsme, co si budeme povídat. Semifinále skupiny B. Kecám. Winnersmatch skupiny B, o to, kdo vyhraje. Tak, špatně jsem se podíval. Pixelfar versus Hellraisers. My jsme hodně zvedení na to, co tady předvedou, hlavně Hellraisers, protože opravdu nevypadali jistě, ale stejně tak nevypadali jistě vůbec DNDG a jak to dopadlo. Asi tak. Tak, přesně jak říkáš, mě by hrozně zajímalo, jak teda Hellraisers zahrajou, jak se hraje Oscar, Styko a Zero. Než nám ještě přepojí režie rozhovor, který přijde za malou chvíli, tak si ještě můžeme říct, co nás čeká v neděli. Tam bude to semifinále. Semifinále ve 12 hodin, semifinále ve 15.30 a v 20 hodin, tedy v prime timeu v 8 hodin večer, nás čeká grand finále. Doufáme, že tam uvidíme naše kluky z Hellraisers. Jestli tedy koukáte teď, tak se nás rozhodně zapněte i zítra. Zítra nás totiž čeká ten match asi nejzajímavější. Přesně tak. Vy by the way sledujete PGL Minor Event, který vlastně je vstupenkou do hlavního turnaje, který se bude konat poté. Je to MLG Columbus. Tam vlastně dostane šanci jenom ten první tým, který vyhraje celý tento turnaj. Zároveň s tím si odnese krásných $30,000. Druhý tým získá $15,000 a právě ty hráči, kteří se dostanou do toho playoff, skončí bohužel na třetím až čtvrtém místě, tak si odnesou alespoň $2,500, což také se hodí. Samozřejmě hráči mají letenky i ubytování proplacené, takže pro ně to je krásný event, pořádaný právě Valvem, který se snaží takhle podporovat tyto týmy, které nejsou až tak známé, ale můžou se právě dostat do nějaké zajímavé nabídky, můžou se prosadit vlastně vysloveně noví hráči, dostat se mezi tu elitu, která už ve světě je. A právě takové týmy jako DenDG a podobně mají šanci se ukázat. A zatím se jim to trošku daří. Nemůžeme říct, že samozřejmě ten výsledek, který předvedli v prvním kole, byl nějak přesvědčivý, ale momentálně vyhráli a čekají na další zápas. My naopak čekáme právě na ten vysněný duel Hellraisers versus Pixelfire. Je to tak, Hellraisers proti Pixelfire nás čekají ještě. Co jsme chtěli říct k Hellraisers? Oscar, Styko a Zero, tři bývalí hráči týmu Fraternitas, které můžeme sledovat právě tady. Že těch nových hráčů obecně, kteří nehrají moc často na major turnajích, je v tomhletom turnaji, v tomhletom minoru docela hodně, přitom minor, že jo? Minor, je major, pravda, je pravda. My vlastně, na co se hrozně těšíme, na to, co nám předvede Oscar. Oscar je vlastně s takovou pověstí online hráče a co jsme viděli, tak právě nepředvádí úplně konfidentní výkon, ale samozřejmě byl jedním stahonem toho týmu v minulém zápase. My se každopádně teď vrhneme konečně na ten rozhovor. Zůstaňte s námi a těšíme se na další zápas. Before we go into the match that just ended.